Tak já většinou nějaké si husté polévky. Dneska bude takový kuřecí kotlíkový guláš. To je třeba se posilit, kvalitné jídlo, jde velké množství, ale ať je, jsou kalorie, ať je z čeho tu teplotu udržet ve svém těle. Takže dneska dáme snídani a vyrazíme do terénu. Pár minuta. Čo by se cítil líp? Mezi lidmi. Nebudu chodit tam jenom tak, jak bača. Tak, na veliký na kolena třeba chránit. Teď vyšlapu za těch 4 roky až. Dennodenně. Takže preventivně. Ať vydrží jeho kolínka ještě, nějaký ten pátek, nebo radí rok. Jak jsem začínal, tak jsem měl problém doma do patra vylez. Tady ty první vyšlapy to bylo katastrofální. Ale mě to lakalo, jdu dál a dál. Nespomím, i když jsem ty první dny nemohl. No a dneska jdu v tom mraze po druhé a jak je vidět, úplně na pohodu s úsměvem. Žádný problém není. Tak to mě motivuje. Já jsem byl úplně na dně, já jsem sotva žil, mě už bavil život. No a ty hory mi vrátily smysl života. Vrátily mi, nevím, zdraví, všechno. Takže dneska jsem jim vděčný ty horám. Tak člověk, jsou lidi, kteří si vyběhne přes ty hory, jenom nevnímá to okolí, tu krásu té přírody. Ale člověk, pokud jde nahoru, a bere k svému srdci veškeré to okolí, jak přírodu, ty stromy, zvířata, ty lidi kolem mě, všechno, tak to je úžasné. To je ten život, to je ta energie toho života. Co jsem měl problémy s zdravotní předtím, tak to všechno je pryč a to je úplně pohoda. Neznám žádného lékaře vůbec. Jsem na poslední chřipku 10. měsíc 89. Každý horník, který je v nízkých slojách, má kolena bolavé. Já jsem měl problémy s kloubama, kolenama, kyčle. Je pravda, že jsem zhodil. Teď mám o 20 míň. Po hýbovém stroji se zlepšilo. A jdu s úsměvem nahoru dole. Čau. Jsou lidi, kteří mají problémy, jdu taky si vyčistit hlavu, ale pokud to pořád myslí, jo, to tomu nepomůže moc. Musí hlavu uvolnit. Ale já jsem taky byl na tom psychicky dost až moc špatně. No a o to nevěděl ani manželka, ani doktor, nikdo. A najednou se to všechno stočilo. A bez doktoru, bez léku, to je šťastný člověk. Já mám dneska nejhezčí roky svého života.
To chce ještě trochu asi dopodat do šerby. Já to čím, já nechotím. Klidně běžte. Jo? Jo. Ty malou červený. Dobře, ale jak se to minus 24, že? To je ten malý. Tak jak ta bunda. To? Že jsi byl jak ta bunda. To víš, no, tak ty brazek, to musí být. Ale aspoň to stojí za to, ne? No je to zázrak, protože říkám každému, já jsem to měl už otázky hodin. Já jsem chtěl skončit životem, jsem už uvažoval, jak rychle odejít z toho světa. No a to se najednou změnilo, nic o nic. Takže stal se asi zázrak, jakýsi z vrchu. No a dneska jsem zdravý. Mám nádherné mladé lidi kolem sebe. A ne mladé, od malých děcek až po seniory. No a to je to nejhezčí na světě. Mít spoustu přátel. Čau, ty. Ještě jednou. Kluci, to je jak milování, ne? Jedenkrát je málo. No kurva. Dvě zprávy. 6873 fanoušků. Napřed jsem nevěděl, co to je Facebook, že jak si mě to manželka tady do toho vkládá, že si to dokážu se do toho podívat, ale jinak je to krásné, no, tak je to, bere to čas, ale zas je to nádherné, že člověk má tolik skvělých lidí kolem sebe. Že není sám. Dá se začít žít i v 60, jak jsem začal žít v 60, začít sportovat a dneska jsem, ne že by se chválil, ale dneska jsem prakticky šťastný sám nad sebou. Říkám, netrapí se s tím, že co mi to neznamá. Baví mě život. Tak připrava večeře po dnešním krásném výstupu na Lise. Tak já jsem to dal chvíli i bez vod. No a pak ještě po návratu z Lise ve vodě troška jakási ten koupel, protože bylo teplej než včera, tak nějaké ochlazení trocha. Já jdu Tatra taky nahoru do hor, bez oblečení, bez trika, bez všeho. No a ty nohy už jsem taky zkusil v Tatrách minus 12 a vyšlapnul jsem až na tého chatu, takže ono to jde. Dobrá klobáska, tam taky patří. Byly takové chvíle, že jsem lezl po skale, že bylo to dost těžké už. No a lano jsem měl batohu, jsem měl nastrojený. Volné ruce už nebyly, aby si vytáhl lano. Zpátky se vracet, to bylo dost riskantné bez lana. Tak jsem si říkal, nahoru je to o něco těžší, ale jsem lezl nahoru, že a jsem se dostal z toho. Tak jdou. Hajdi. Není. Tady má večeři. No tak člověk nesmí doma sedět, že musí na sobě pracovat, že musí se pohnout, že nemůže si říct, mě se nechce, já tam nepůjdu. Proč? Mě se chce všude. Já nic nedělám, že musím. Já nic nemusím. Já chci. A když člověk chce, tak jde s úsměvem. Když musí, tak jde se schovenou bradou. Ho to nebaví. Člověk nemusí, ale musí chtít.